Po vydařené letní přípravě zahájili kolínští hokejisté svou čtvrtou sezónu ve druhé nejvyšší soutěži v Česku. Do šance ligy vstupují s hlavním cílem postoupit alespoň do předkola play-off. Jsou tam výborný týmy, Zlín, Setín, Slávě, Jihlava, takže ta soutěž bude těžká, takže myslím si, že se to bude vyznačovat hodně vyrovnaností a za mě ta liga šla hodně nahoru za poslední dva roky. Chceme se pokusit dostat se do předkola, minimálně do předkola play-off a prodloužit sezónu, aby neskončila 1. března. V prvním domácím zápase Kozlové přivítali na svém stadionu v Borkách hokejisty Přerova. Premiéra v nových dresech byla úspěšná. Góly Koukala a Šedivého ze třetí třetiny jim zajistili první tři body za vítězství 2-0. Bylo to vyrovnané utkání od první minuty do poslední a bylo to ubojované. Bojovalo se o každý metr ledu. A já jediný, co můžu, tak můžu poděkovat klukům v kabině, že to tak odmakali. My jsme samozřejmě dneska šťastní, že jsme ten zápas vládli a že bereme první tři body z prvního utkání. Soupeř byl obrovsky těžký a my jsme do toho zápasu šli s velkou pokorou, s tím, že prostě před domácíma fanouškama chceme dobře vstoupit do té sezóny a být dneska úspěšný. Včetně sportovních cílů se chce vedení klubu více přiblížit svým fanouškům a domácí zápasy pro ně zatraktivnit. V každém zápase budou pro ně chystat různé soutěže. V prvním zápase se třeba v 4 fanoušci utkali ve střelbě na branku z modré čáry. Vítěz bral poukaz od hlavního partnera společnosti Marimex. Určitě bychom s těma fanouškama chtěli začít líp pracovat, protože potřebujeme dostat na zimák. Jo? Trošku nás to tady to mrzí ty dva roky, že řekl bych, že jste hrál super hokej, že jsme parádní manšafty, ale ta návštěvnost jakoby nebyla jakoby dovijaká. Jsme rádi za těch, co chodilo 800-900 lidí, ale myslím si, že v Kolíně ten potenciál je větší ještě. Změny se dotkly také hráčského kádru. Odešli například Jan Niko nebo Jakub Sklenář. Naopak mužstvo posílili mimo jiných Josef Skořepa z Dukly Jihlava nebo Štěpán Němec z Pirátů Chomutov. Složení kádru by mělo naplnit klubové ambice. V sezóně jsme se rozhodli, že chceme zachovat nějakou osu hráčů, co se nám nějakým způsobem povedlo. Doplnili jsme, bych řekl, o mladý dravce. Co se týče těch hráčů, co odešlo, tak zhruba o dva jsme měli zájem, o zbytek jsme se jakým způsobem už jakoby smlouvu nenabídli my. Kozlové znovu obnoví spolupráci s kolínskými basketbalisty. Zápasy, které by se vzájemně překrývaly, se pokusí časově přizpůsobit a zajistí i lepší dopravní spoje pro fanoušky obou sportů. My to hlavně kvůli lidem, jo. Chtěli bychom, jestli ještě je tam nějaký plán svoz fanoušků mezi zápasama po basketu k nám nebo naopak. Rozpis všech zápasů je dostupný na webových stránkách SC Marimex Kolín.cz a sociálních sítích. Středeční zápasy běžně začínají od 18 hodin, sobotní pak od 17. V sezóně 2023-2024 narazí na 13 soupeřů a odehrají 52 zápasů. Tomáš Šulc, Televize Kolín.